Tradiční uvítání prvňáčků a jejich rodičů na půdě školy letos proběhlo nikoliv v nové budově pod pyramidou, ale v tělocvičně ve staré budově. Dětí a jejich rodičů, babiček nebo dědečků bylo tolik, že trvalo snad čtvrt hodiny, než se všichni do tělocvičny naskládali. Novopečené prvňáčky přivítal starosta městské části Pavel Žďárský spolu s místostarostkou Ivanou Šestákovou a místostarostou Vladimírem Olmrem a samozřejmě také ředitel školy. Že ho nepoznáváte? Je to totiž úplně nový ředitel, jeho jméno je Květoslav Přibyl. V budoucnu s ním určitě přineseme nějaký ten rozhovor. Děti si pak převzali jejich nové třídní učitelky, které je budou následující školní rok učit základům čtení, psaní a dalším dovednostem. A teď už jen nezapomenout převzít dárečky, které pro děti připravila radnice, a pak už šup šup do školních lavic. Dneska to naštěstí bude jenom na chvilku. Přejeme dětem, ať se jim v kbelské základní škole líbí, ať si najdou hromadu nových kamarádů a ať jsou na vysvědčení samé jedničky.